Lolita. Každý den u snídaní jsem koukala do oken toho nádherného bílého domu. Bydleli jsme ve čtvrtí, kde se to více méně hemžilo pouličními gengy, bezdomovci a dealery drog. A tenhle dům tu stál jako vytržený z Hollywoodu. Krásné mexické domy s barevnou fasádou neměly čistou bílou barvu. Neměly krásně upravené zahrady a už vůbec ne bazén. V téhle části města na takový luxus nikdo neměl peníze. Dům vlastnil jistý muž jménem Miguel. Táhl mu už na 50 a černé vlasy mu prorůstaly stařickou šedinou. Stále ale vypadal jako plný života, nedivím se mu. Byl zazobaný chirurg, co každý den cvače kaviár. Člověku to musí přece dělat radost. Ale jak se ukázalo, spokojný nebyl. Žil hodně izolovaně a moc nevycházel ven z baráku. V domě byl vždycky jen on a jeho gigantická sbírka panenek, které byly vždy perfektně ozdobený v šatech, se spodničkami jako pro lolitky. Sousedé ani táta, se kterým jezdil rybařit, o něm toho moc nevědí, ale co se mezi lidmi šeptá, nikdy nikoho neměl. Možná pár úletů v nedalekém klubu, ale žádné randění, žádné manželství, prostě nic. Osamělý život. Ale když jsem se jako každé ráno díval do jeho gigantických oken, lemovaných samišovým závěsem, spatřil jsem, že se adoptoval holčičku. Bylo jí odhadem okolo 9 let a vypadala hodně šťastně. Po dobu asi 3 týdnů jsem je sledovala. Jak si ráno hrají, jak s ní pán domů hraje deskové hry a jak spolu koukají na pohádky v televizi. Bylo vidět, že z toho snad má i větší radost Miguel. Doslova zářil. Po té době, co žil sám, bylo hezké ho vidět tak šťastného. Jaké to je mít za tátu takového boháče? Stoupal jsem se na špičky, abych viděla přes pod na jeho novou dcerku. Když jsem ji viděla zblízka, bylo vidět, že asi starší, než jsem se myslela, tak 11. A také jsem si až teď všimla, že má na vozíčku, kupuje mi hodně věcí, hlavně panenek. Mám ho ráda. Odpověděla s úsměvem a zamrkala těma obrovskýma modrýma očima. V ruce svíjela jednu z Miguelovo Lolita panenek, která byla oblečena do růžových šatiček a ve vlasech měla spoustu krásných sponek a mašliček. Duchu jsem žárlila. Já dostávala panenky jen výjimečně, a to jen ty ošklivé hadrové. Nedokázala jsem se ani představit, jak se holčička jako ona musí mít. Žít v baráku, co je v podstatě dům pro panenky. A ne leda jaké panenky. Ty, co Miguel kupoval, byly od malinkatých, co se vešly do ruky, až po obrovské, co byly velké jako já. Jak se jmenuješ? Vyhrkla na mě najednou a upřela na mě svá zdivá očka. Silvia? A ty? Táta mě pojmenoval Kamila. Knikla tiše a přejela pohledem na panenku v jim náručí. Vypadala šťastně. Opravdu šťastně. Pár dní po našem krátkém rozhovoru jsme si povídali přes Plznova. Mluvila o tom, že ji Miguel našel na ulici, že byla vyhublá, dehydratovaná a měla rozdrázané nohy od krve, do které se jí dostala infekce. Bylo to z ní hodně zlé. A s úrovní mexických ulic by tam brzo umřela. Ale naštěstí se zjevil její nový táta a postaral se o ní. Jelikož byl sám doktor, postaral se o její nohy a sehnal jí vozíček. Nakrmil jí, ošatil a udělal šťastnou. Bohužel Kamila začal pocitovat, že nohy už asi nebudou fungovat. Svěřila se mi s tím, že se táta snaží najít nějaký lék, který by infekci ještě na nějaký čas zastavil. Ale údajně, když už ji našel, tak to s ní nevypadalo vůbec nadějně. První týden bez Kamily byl smutný. Ona byla smutná. Viděla jsem ji zas v tom okně, jak jen tak bez života kouká na pazourky, které jí nyní zbyly z nohou, které jí musel táta amputovat. Naštěstí Miguel měl asi tolik pochopení pro její ztrátu, že za ní každý den chodil do pokoje a hrál se s ní. Mluvil s ní a nosil jí její nové lolitkovské šaty. Jen proto, aby jí udělala radost a aby se jí bez končetin cítila jako princezna. Takhle to šlo po pár týdnů, když jsem si všimla, že Kamila už v pokoji nebyla. Bylo mi to divné, nikam nemohl odletět, auto bylo na dvoře. Usoudil jsem, že byl v hracím pokoji, o kterém Kamila často mluvila, a tak jsem se vrátila ke svým věcem. Po pár dnech jsem ji konečně viděla v okně jejího pokojíčku. Byla zase v krásných šatech a vypadala moc spokojeně. Chtěl jsem s ní strašně moc mluvit, tak jsem se vzala do hrsti několik kamínků. Vylezla na plot a začala je házet na okno, aby se mě všimla, ale nereagovala. Ani se neotočila. Jen tak zvláštně kouká do dálky.
Nahýbala hlavou ze strany na stranu a pila přes brčko něco divného z prazvláštní průhledné láhve. Miguel jí láhev držel jako malému děcku bez rukou. Stýskal jsem po mé kamarádce, ale jí po mně očividně ne. Jediné, co mi po ní zbylo, byl dárek, co mi před měsícem dala. Krásná panenka s modrými šaty a velkýma zelenýma očima. Byla zabalená v růžové krabici se stříbrným okrajem, do kterého ji každý večer zase ukládám, protože pro ní bohužel nemám postýlku. I táta mi panenku pochválil, že je prý moc hezká. Asi si panenky zalíbil stejně jako Miguel. Dnes ráno jsem v koši viděla jednu obrovskou růžovou krabici se stejným stříbrným lemováním, ve kterých se kupují panenky v životní velikosti. Snad mi dá k Vánocům. Táta mi dá domov, jídlo, jméno Kamila a svou lásku. Mám tátu moc ráda a on mě. Od té doby, co jsem mě vzal domů, se cítím jako nejšťastnější holčička na světě. Táta mi kupuje, na co si ukážu. Hraje si se mnou každý den a vodí mě na procházky. Dokonce párkrát na ryby s tatínkem od Sylvie. Chtěli jsme ten den spolu z ryb a táta na ně byl moc pyšnej. Snažil se mi zachránit nožičky, ale nepodařilo se mu to. A musel jsem být jen na vozíčku. Ale mě to nevadí. Táta se mě stále staral, aby mi zlepšil náladu. Řekl mi, že mi splní to, o čem jsem vždycky snila. Budu si žít jako lolitková panenka. Začal mi kupovat krásné šaty se spodničkami a sponky do vlasů. Také mi ozdobil můj vozíček, samolepkami s mašličkami a jednorožci. Šatičky mi zakrývaly to, co mi zbylo po místě, kdy jsem měla nožičky. Takže jsem na to ani nemusela myslet. Bohužel pak zjistil, že budu muset pryč dát i ručičky. Byly prý stejně nemocné jako nohy. Naštěstí táta byl tak šikovný a dal mi je pryč tak, že jsem to ani necítila. I když jsem pak měla strach z toho, že se mi lidé budou smát, říkal mi: jsi krásná jako panenka, i když nemáš ručičky. Všichni po tobě budou koukat. Nemohla jsem se sama o sebe postarat, takže mi začal krmit kašičkou po lžičkách. Nechudná to moc dobře, ale říkal, že je to jídlo pro pravé lolitky. Takže potom budu zdravá a nebudu přibírat, aby byla krásně hubená. Jinak se svému nápadníkovi líbíš. Každé ráno mi česal v lásky a mluvil o tom, jak nádherná jsem a jak těžké mě bude opustit. Byl tak smutný. Obličej jsem skřivil, oči začal slzet. Nechtěla jsem vidět tatínka plakat. Nechceš? Mám nápad, drahoušku. Máš tak nádherné očka, ale budou muset pryč. Nic nevidím, jen vnímám. Slyším jeho krásný hlas a chci se dotknout jeho obličeje. Ale nemám čím. Tak mi vkládá svůj obličej do náruče. Poslouchá tlukot mého srdíčka a já cítím, jak se usmívá. Jak odhaluje všechny zuby a jak má v očích ty jiskřičky radosti. Chci si poslechnout, jak tluče tvé srdíčko. Můžu ti sundat šatičky? A cítím jeho ruce. Jsou všude a hladí mě. Říká mi, jak moc se mu bude po mě stýskat, jak nerad mě dává mému princi. Ale on by proto, aby mohl dělat to, co dělám já s tebou, dal cokoliv, lolitko. Bolí to, moc to bolí. Ale dělá mu to radost. Já svého tatínka mám ráda. Malinko to zabolí. Já nechci odejít. Ale budeš muset. Obléká mě do těch nádherných fialových šatů, ve kterých jsme se hráli na babu. Jsou hedvábné a kloužou po mé kůži tak lehce, že je musí utáhnout, aby nic nespadlo. Jsi jako panenka. Dělá mi to radost i jemu. Vkládá mě něžně do krabice, ve které si domů vozil velké panenky. Hladí mě po tváře a říká mi, aby byla potichu, že princ nemá rád, když jeho princezny křičí. Lolitko. Bere mě do auta a já jen vnímám drncání na kamenech na silnici. Znám tu cestu. Cítím ve vzduchu pach rybiny, pach našeho místa na rybaření. Chvíli se nadšením, když mě v krabic předává mému princi. Slyším, jak mu toho něco říká. Neboj se, naprosto věrná. Neuteče, nevidí, ani si nezavolá o pomoc. Už má z toho všeho vyvařené hlasivky.